Jo, počkej, ty to tam budeš muset došťouchat a tím to odpálíš, to bude s ohňostrojem. Ty, do pytle. Hezky, tak to je dobrý. Takže nazdar lidi, já jsem Exitron a se mnou je tady dneska Bauchyť. No nazdar. A vítáme vás za poslední dobu u nejoriginálnější Golfit mapy. Dámy a pánové, víte, jak vás to vždycky mrzká na nějakou mapu, kterou musíte projet až do konce? No tak tady budete mrskat vy. Dámy a pánové, v této mapě Golfitu totiž budete přesouvat nejrůznější objekty, abyste se dostali k jamce. Budete tady odhazovat kostičky, budete se třeba muset, prorvat dveřma, který musíte otevřít. Bude tady toho spousta, ještě vůbec nevím, jak na to. Já jsem si tam dal španělštinu. Tak to může být sranda. Jo, já mám koukejte. No dobrý, tak to jsem safe. Hele, já jsem to normálně odstrčil. Aha, a ještě to dojet, co? No, ještě to dojet, no. Asi mě nechceš ťouchnout, co? Ne. Tak to nám to pěkně začíná. Jo, a tohle to byla úplně první jamka a mělo by to být dost složitý. Občas by tady měly být i věci, které třeba ani nejdou odšťouchnout. Tohle to bylo odšťouchnout docela dobře. Jo, taky no. Tak když to odšťoukneš takhle. Ne, neodšťouknu to, já se toho netrefím. A jo, koukám. Taky to budu mít na úder navíc. Jo, teďka dozadu a tam už to klesne. To je dobrý. Tak, bingo. To je pakárna. Jako, mají to pěkně udělaný, no. Ještě jedna. V následujícím videu budeme šťouchat velmi často. Říkaj. Mm-hmm. 18 plus, dámy a pánové. Ne, budeme jenom šťouchat, počkej tady. Takhle. No to je ono. Co z druhé strany? Tak, jo, takhle. Aha. Jo, a teďka tady ze strany a tím to tam jakoby posunu. Musíš do té tmavé části, já jsem třeba v, to, no, v tom našel až teďka. Jo, trefil teda, jako no, počkej. Jo, skvělý, na pět. Taky to budu mít asi. Na teď to tam už máš. Já to budu mít na pět. Jo, až ty to máš na pět, máš pravdu. Hustý. Co tady? Dolů a... Těžko říct? Ten to přeletěl. Koukám, o, tady jsou i portály nějaký. Tak, opatrně. A mně se líbí, že tady máš možnost jako do toho šťouchnout z různých strany, že nevíš, co je jako správně. No tak ono ti to ukazuje, že jo, co je správně, většinou ta černá oblast. To jo, ale předtím tam třeba byly dvě a ty jsi to měl o úder navíc. Já jsem trefil do té druhé a měl jsem to dřív. Že to jako šlo různýma způsobama. Boha, jeho mama mia, člověk, aby se v tom vyznal. Tak, tady trefím toto. O, to mě mrzí, to jsem čekal, že tam skočí. No dobře, no, tak tam skočím sám. No, pěkný. Taky na pět. Aha, tady to skácíš dolů jako most. Jo. Rampa. Trefíte počkej. Do okna možná. Nebo do dveří, do kliky. No. Tak tam ne úplně. Ty jsi aspoň spadnul dolů. Takhle jsem. Ale bylo to takový tmavý za tou klikou. Já to odpálil. A teď musím nahoru, OK. Jo, tady zastavit. Jo, takhle. Pryč. Teďka F dáme, halo, protože to za to... To je těžké. Za to není penalta. Jo. To je těžký. Jo, ale mám to. Na 8. Nevím jak ty. Halo. Au. Hele, dobrý, teprve dvojnásobek pořadí jamky. Dobrý. Pěkné. O. Jenom trošku podle mě, no správně. Jaká zahrádka, ale bez citronu to není ono. To dveří. Jo. Někteří lidi nevěří, že jamajský bob zvítězí. Teď to musíš trefit sem. Ty vogo. Málo moc. Teď to musím trefit sem. Sporně. A co takhle skočit sem dolů? To musím asi otevřít nejdřív. Jo, otevřít. Ah, hotovo. Jo, tak teď jsme to viděli v akci, akorát ty to máš celý na míň. No, tak to je druhá věc, že? Teď to tady odpálíš tu krabicu a jsi tam. Jo, to je, rozbije to sklo dole. Bomb has been planted, no jasně, teď boom. Ohoho, hezky. Můžeš dolů se trefit. Jo, stačí se do toho trefit. Odrazem, dobrý, tak jo, to šlo ještě. To šlo. Jo, teď nahoru, zas do černýho.
Aha. Tak. Tak teď neviem, odraziť sa nejak? Podľa mňa spadnúť sem. A za roh. A za roh, presne. Tak. Jo, a do černýho rovnou. Jak to tam je oddelený, aby ste to neprelítli? Jako... Hitrone, ja nechci bejť ako zlej, ja mám pocit, že tá mapa je ale dosť ako rasistická. Jakože trefuješ černý a tím vyhraješ? No. Jako je to divný, no měli by tady mít nějakou bílou plochu, aby to vyrovnali. Aha, není záč. A teď já, tyjo, o úder navíc. Hej, to nebude o úder navíc, tady si to, tady si to ty zlepší, se tím se to zhoršil. Hele, teď. Jodu. Ha. Dobrý, jsem taky za rohem, čau. Nazdar. Co s tímhle? To je nějaký sud, ne? Divnej. To je jako nevím, jestli to máš trefit nebo ne. Jo, jo, máš, máš. A teď to asi... Jo, počkej, ty to tam budeš muset došťouchat a tím to odpálíš, to bude s ohňostrojem. Ne? Já jsem říkal, toho trefila, ono nic, halo. Musíš ze spodu, víš, jak je tam ta černá zase. Boom, has been plenty. No, takhle. Do pítle. Hezky. Tak to je dobrý. Pojď, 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 pojď. Taky jsem to nedal. 11. No vidíš, super. Ej, do sudu, bum. Další výbuch, autor to má rád. Maxima, jako, no. Jo, a přeskočit, potom prkínku. Uí. To nedám asi odtud, ne. Ne, nedám. A jedeme dál, bum. Big shock. Dobrý. Wow, ne! Já jsem si tu mapu celou posunul, já si posunul celý barák. Hlavně ať se nevyšší než ty sám nějak. Ten barák ve výbouch jako. No spojluj. Nebo to řeknu Thanosovi. Jak to souvisí s Thanosem, vole? Taky umřeli lidi. Aha. Ale já jsem řekl, že vybouch barák, ne že umře. A kdo žije v barácích? A mě nežil nikdo, ten barák jsem pohnul a pak výbouch, to je v pohodě. No jo, tak to je ideální. To byla jenom nějaká filmová replika, to bylo jak to městečko z Indiana Jonesa. No přesně tak, přesně, a schováš se do ledničky. Jo, já jsem hele běžně jako citron v lednici. Tak, dolů. O, teď budeme mít i nějaký dialog, někdo to poprkně. To zpátky, tohle bylo docela jako nefér. Já jsem normálně se trefil na tu mapu, mi to portlo zpátky. Fakt? Ano. No tak, tak mi to jednou přej. Mě to přeju, ale je to nefér. A sakra. To jsem neskočil. No, nějak tak. Co to tam máme? Aha, tato slečinka mě zradila, musí jít poprkně. Tak já ho tam strčím. No, pomůžeme poprkně, ne? No, jako má černo na zadku, takže asi jo. No ty jo, máš trefit do mé regulární dopadlele. To jsi to jako fakt jsem ho... Ty šmejde, to nemůže, halu. Jsem ho schodil fakt, že jo? Eh. No dobrý, na 8. Do zadku. Jsi... Vo 8 seš napřed. Trefil ses? Jo, kam teď? Je tady. Ke kapitánovi, no. No kapitáne. Haha, kapitáne, díky. Můj pak i kapitáne. Pěkný. A loď jede. Tyjo, ty kostky, jak se tam sunou. Jako co teď? Něco trefit, ne? Ona něco udělá. Wow, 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 wow. Tohle jsme posunuli. O, holy one. Holy one. Tak udělá na Maxima trochu a je tam. Ty vogo, ale. Jo, pitlek, kuk milimetr mi chyběl. Jo, mám to, už mě to veze. To mají dost pěkně udělaný, popravdě. Jedeš taky? Teď jedu už, svojí. To je jak do Bradavic. Jo no, akorát na místo Bradavic letíme jako do zhoření lodě. Jaká pirátská verze asi té školy. No ne, asi. Tak já nevím, kam chodili třeba z oceány. To jako bombovice těch... takzvaný. Bombovice, no. Jako, že ono těch škol bylo víc, ale jak to měli třeba, nevím, ty lidojedi z oceány, to nevím. To nevím, no.
nějaký special šamanský techniky měli. Jenom byly vakantské školy. Vakanda. Oreva. Tak a teď to přeskočit. Ale, ten tam. Já to zase přelít. Voilà, bum. Ale hezký, jsem tam taky. Boogie Wonderland. Double boogie. Do pytle, jsem úplně vychytal tohle. A škoda, tyjo, málem za roh. Teď ten profesionální hit teďka, BUM! Do pytle, no tak nic. Já tam jsem. Už taky. Tady tady mrste kytíška. Tak. A lidi, jestli chcete takový oslý můstek, aby kvetla i tato série, nezapomeňte dát like. Jasně tak. Nikam sem? A to mě nezastavilo. Musíš malou jenom za to. Jsem? Haló, jsem to přeletěl. Já taky dvakrát. Hele, tady už jsme byli, ne? Neměli jsme to přeskočit nějak? No. Já nevím, ale asi ne. Počkej, já to zkusím. To dám na 10. No, uznalo mi to. Aha. Jak jsi počkal, jsi to nechtěl zkoušet, viď? No tak já mám taky 10, no. Je to chytrý. Jo, ještě, ale asi 6 jamek. Aha, zase, dveře. Aha, dveře, alohomora. Jaký divný teda. Ty za roh. Dveře, no. Zase za roh. Divnej okap. Jo. No, skoro, hele. Děkuju. Já rád. Teď. Jakoby úplně z lehínka dolů to vypadá. Jo. Jsem tam byl, halo. A nebo se odrazit. Jsem tam byl, ale. Ty vogo, já jsem tam byl taky. Je to moje odrbalo taká mesa. Počkej, já si myslím, že to mám možná. Ne, moc. Jo, mám to. Repete, musím opatrně, pozor. Trošičku. Ty jo. Úplně napřímo. A taky na 8, dobrý. Triple bogey. Teďka za roh. Jo, a skok? Do dynamitu? Nebo do pece? Že, trefuješ se do dynamitu? Já nevím, co to udělá tohle. Aha, tak to bylo asi blbě, tak já tam musím zastavit dole. Ne, počkej, já musím tu bom... tuhle krabičku trefit. Tak. Joj, tak to je dobrý. Ale ta díra normálně. A jdem dolů. Seskoč. Tak. A je to. Co jsi zase zničil? Tam máš vozík. Já ho odstrčím. No, potřebuje se ti to tam, alohomora. Tak to. Pěkný, brdy. Areál brdy. Kanon. Dobrý. Teďka nevím, jestli do toho terče nebo ne. A nebo to bude chyták. Tak. Co trefit rovnou tu jamku? Tak. Ha, tak ne, ale bylo by to hustý. Čup. F. To asi ne takhle. A co to trefit tamhle? Ne. Já si to zbytečně kazím, jak tak na to koukám. Oni to mají vymyšlený, kamíš, no. Abyste tohle přesně nedělali. Ne asi. Vlezl jsem do lávy, která je vlastně voda, to je hezký. Jsi se odrazil aspoň? No, jako moc ne, no. Moc ne, no. Ty, jaký pokus to on to tady drží. Tak. Jsem se zbytečně vyplýtval údery, ale stálo to za to. Je to. Jo, jasný. A druhá možnost byla tohle. Jo, tak proto tady byl ten náhrobek, abych to netrefil. Na 7 to máš, já to mám na 9, to je dobrý. Aha, vidíš, a to jsem to testoval. Tak to nebylo špatné, Inu. O, hele, tady máme za roh jít asi. Děkuju. Ale tak jeď, tup. No, něco se mu... Ty vogo, to je hezký. To je, jak jsou takový ty systémy, jak... Já nevím, kočka skáče po jídle v kuchyni a nakrájí tím prostě mrkev. Boha jeho, kočka skáče, co jsi to řekl?
No, že skočí na něco, to... Jo, pes zatáhne za handru, to otevře troubu, trouba vysype vajíčka, vajíčka uvařej večeři a konec. Vajíčka uvařej večeři, citrone, ty jsi dneska něco šlehnul ráno, nebo? Vajíčka, ne, ale jako jsou takový videa lidi, to jste určitě někdy viděli. Že vajíčka uvařej večeři. No něco takovýho, něco způsobí něco, efekt motýlých křídel, chápeš? Efekt motýlých křídel. Jo. Tak. No a teď jsem ve stromě. Jak včelý medvídek. Zdravotní stav, ale dobrý, jdeme dál. Jo, to je takový kousek jako tu, no jo. Tak jo, já jdu, čau. Měj se. Já se trefil mimo ten sud do pytle. Hele, to mě odstrčí. Tak, do sudu. Čau. No taky jsem se trefil do toho rohu, přesně. To není příjemné. A, do sudu. Tak, dovnitř. Stůj, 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 stůj. A tavo. Máš na pět, jo? A jsme tady, zastav Tome. Ty, vogo. Na sudu musíš. Jo, už jsem tam, už jsem tam. Musíš nahoru, trefit se. A hurá, Niagarský vodopády, mám to. Ideální. Ta loď, jak tam hoří. Děkujeme za hraní této mapy, doufám, že jste si ji velmi užili. Prosím, ohodujte a okomentujte a reportněte všechny bugy nebo nějakým komentářem. Tak lidi, jestli chcete reportnout nějakou buginu nebo napsat, jak se vám ta mapa líbila, určitě můžete i tady do komentářů, samozřejmě, tady hoďte i. Tady mapka byla vytvořena Reflected Mantisem, který taky vytvořil mapy, jako například. Například. Aha, to je za stromem. To je zákeřný teda. Další hovoří. Jo, a tady to máme. Unfair, Sky... Jo, to jsme měli ten unfair kurz, to už jsme měli, hele, tady jsme měli Troll in One, to taky bylo už natočený. Co jsme neměli? Jo, Gift Geller, to jsme točili vlastně už nějakou dobu zpátky a dvojku teprve nedávno, tak to je asi novější. No má tady toho spoustu. Každopádně, pokud se vám mapa líbila, určitě dejte palec nahoru, lidičky, pokud se vám nelíbila, tak dejte taky palec nahoru, uděláme z toho potom statistiku. Dole máte odkaz na Bauchyče, tak mu určitě hoďte odběr, mě hoďte taky, dejte zvoneček, uvidíme se zase příště a zatím, mějte se, čau čau. Vidíme se u dalších golfových děr, naschledanou. Helma.